takové scénce, která už je dnes klasická. Je v tom samozřejmě trošku sexu v našem divadelním podání. Tady je ano, Edita Fischerová-Millerová už připravena. Já už to budu vysvětlovat vlastně takhle. Slyšíme se? Ano, výborně. Ty nejlepší lidé, takže pojďme k tomu. My to samozřejmě naznačíme. Ano, ten sex. Odehrává se to, prosím vás, ve Slunné Sicílii. Jo. Je to ze hry Matka města jejich děti, kdy tak putujeme po městech. A tohle je právě takové zastavení v Palermo. A tam opravdu je to hodně o tom, jak ty Italové, zvláště na tom milu, jsou prostě plný tý horký krve italský. Jo. Mějí to prostě rozjet s těma dělkyma. Jako já. Dobře, tak konec humoru a další alegrace. Tak, já to jenom opravdu taky to jenom nastříhne, ano. Mileláčku, jsi skvělá. A když se vlastně vrátí tvůj manžel? A co je dneska za den? Pátek! No moment, vyskoč z okna, dělej! Dobře, já se schovám tady do té imaginární skříně před Big Bandem. Mária! Zase doma. Harry, mám pro tebe překvapení. Ano. Uděláme si hezký víkend. Pojedeme na víno. Ale ta bych připravila něco k jídlu. Nic nepřipravuj, pojedeme. Drobno, bez přípravy. Pojedeme Zlačinu. Do Palerma. Pojedeme do Padovy. Pojedeme do Pizzy. Pojedeme do Pizzyho. Pojedeme na... Pouhý jeden den později. Což zdaleka samozřejmě není celý víkend. Zase doma. Jsme doma. To koukáš, jak jsem doma brzy, viď? Takhle brzy si mě asi nečekal. Přijdej se! Kde máš mě? Mario, když jsem byla celou tu dobu s tebou. To je sice pravda. Ale? Tohle je stříň. A to je tu. Yeah.
další milenec! Míša! Další milenec! Kýjan, miláčku, co tady děláš? Ty jsi mě tady nechal. Už se nevidím měsícema! Já nejsem coura! Co je asi tohle, ha? Já nejsem žádná coura! To vy jste coury a couráce! Moment! Tohle není žádná coura! To je moje žena! Ty coura! Ty couro jedna! Já ti vyškrábu! Prosím zločit! Souro! Co je tohle za věc?